Svůj oblíbený žánr si mezi gamebooky najde každý. Zajímá tě sci-fi, fantasy nebo horor? Pojďme se podívat, co na trhu najdeš. Mezi nejrozšířenější žánry patří v gameboocích rozhodně fantasy. Zde vyniká hlavně legendární série o Lone Wolfovi, které v Česku vyšlo už přes 20 dílů. Lone Wolf je klasické fantasy dobrodružství hrdiny, který se po tragické ztrátě svého zázemí musí stát osamělým vlkem a hledat spojence ve válce proti temným pánům, kteří si uzurpují jeho rodnou zem. Průběžně u nás vychází také slavná série Fighting Fantasy. Nemá ale jednotný příběh, každá kniha je samostatné dobrodružství. V jedné prozkoumáváš smrtící labyrint, jindy se potuluješ po městě plném nástrah a jindy jsi dobrodruh v postapokalyptickém světě. Co ještě stojí za to? Máš rád old school dark fantasy? Měsíční oheň je přímo pro tebe. A co gamebook jako sandboxové dobrodružství? Zkus legendární království s otevřeným světem plným nepřeberných možností. Některé gamebooky jsou vhodné i pro děti. Vyžadují minimum soubojů a z některých problémů se dokážeš i vymluvit. Ku příkladu jako v této trilogii Jense Schumachera.